Krásný den. Tato otázka mě inspirovala k vysílání. Schválně, jestli s ní také budeš rezonovat a jestli tě bude zajímat. Chcem se zeptat. Mám přítele. Vše by bylo OK, ale vadí mi, že se ve všem spoléhá na mě. Má třeba poškozené auto, tak používáme moje. Přes víkend jsme vždy u mě a já vařím. Na benzín mi nepřispěje ani na jídlo. Co s tím? Poraďte mi. Děkuji. A tak schválně napiš i do komentářů, pokud je to něco, s čím jsi se ve svém životě setkala jako žena. A já ve videu se zaměřím na to, jak s danou situací zacházet nebo jak lépe chápat, co se vlastně děje. Protože, tak jako tazatelka tuší, ve vztahu jsou vždy dva. A jedna věc je to, co od nás partner očekává, ale druhá věc je i to, co očekáváme my a co jsme připraveni do vztahu dát. A to chování toho druhého je vždycky obrovským způsobem propojené s tím, jak i my sami máme nastavené očekávání ve vztahu, pravidla pro vztah a tak dále. A pokud by žena nebyla připravená dávat, to znamená vařit jídlo, dát k dispozici své auto, platit za benzín, stále znovu a znovu a znovu, tak by ten muž neměl z čeho brát. Jenže jak tohle změnit? Protože ono se to snadno řekne, ale mnohem hůř dělá, pokud toto v sobě nemáme sami nastavené. A tak já doporučuji začít tím, představovat si, jaké by to bylo, kdyby to bylo jinak. Jaký je to pocit, když například nevařím já, ale vaří muž. Jaký je to pocit, když benzín neplatím já, ale platí muž. Jaký je to pocit, když očekávám, že on přijede svým vozem a ne, že budu šoférovat já, anebo že ho alespoň posadím za volant a pojď, jeď teď ty. Zkrátka doporučuji začít si představovat jednu situaci po druhé. To znamená, vyberu situaci, která mě ruší, a to je skvělé vůbec přijít na to, že mě to ruší, protože ani to není jednoduché, někdy jenom můžeme cítit určitý druh rozladění a vlastně ani nevíme, z čeho to je. Takže to, že si to pojmenuji, je důležitý první krok. Všimnu si, že mi to vadí. A pak doporučuji představit si, jaké by to bylo, kdyby on se choval jinak. Kdyby se choval tím ideálním možným způsobem. Například pozve mě na jídlo, nakoupí, zajistí, přijede pro mě, odveze mě. A jenom si takhle jedu ten vnitřní film, představ, protože je to jiný způsob života. Je to jiný pocit při prožívání, když nejsem já, ten, kdo v první řadě a pravděpodobně v mnoha ohledech výhradně pečuje, ale kdy je o mě pečováno. A už tím, že si to představujeme, tak v sobě vytváříme i prostor pro to, aby se to začalo dít. A musím říct, že není úplně jednoduché si začít představovat věci, které v sobě zkrátka nemáme nastavené. Protože mnoho žen, nejenom tazatelka, ale mnoho žen automaticky naskočí do toho, tak já se postarám, uvařím, vyperu, zajistím, pohlídám a vlastně nabízí takový ten, tady naskakuje výraz mama hotel, jo? Že tam dává tu péči té maminky, na kterou muž byl zvyklý. A kterou pak třeba i očekává a přijímá od partnerky. Ale pokud mě jako ženě se to nelíbí, tak si dám tu práci, že se zamyslím nad tím, jak bych chtěla, aby o mě bylo postaráno. Aby o mě bylo pečováno. A možná tě napadnou i nějaké ženy, které to tak ve svém životě mají. A třeba
se na některou z nich díváš a říkáš si, jak ona to jenom dělá, že chlapi se o ní předhánějí a všechno pro ní zajišťují, nebo ten její jeden, ale ono jich je pak často víc, který zkrátka touží tu ženu nějakým způsobem potěšit, opečovat, ať už drobností, nebo i nějakým větším gestem. A tak ty se v sobě ladíš na to, jaké to je od toho muže přijímat. A vlastně se v tomto pocitu zabydluješ. Tam je důležité, že si představuješ, že už se to děje. Můžeš si pomoct také tím, že začneš vědomě vyhledávat a sledovat ženy, které toto umí. Že se začneš dívat, která žena v tvém okolí se nechá opečovat, nechá se obstarat, nechá se vyživit tím mužem na všech rovinách a je tou pomyslnou princeznou nebo královnou pro něj. A díváš se na to, třeba kolem toho budeš mít trošku emoce, bude tě to štvat, to vůbec nevadí. A tak to studuješ, sleduješ a postupně si zkoušíš představovat, jaké by to bylo pro tebe, kdyby si tímto způsobem přijímala. A tohle si pak krůček za krůčkem můžeš nastavit jako očekávání. Protože druzí z obrovské míry vycítí, aniž bychom o tom komunikovali, naše očekávání. A vycítí, co si vůči nám například můžou a naopak nemůžou dovolit. Vycítí, čím by nás mohli obdarovat, anebo naopak, co nám nedat. Ať už ve formě hmotných věcí, pozornosti a tak dále a tak podobně. A tak to jsou první krůčky, kterými se vydat. Začni sledovat, jak by to šlo jinak. Začni si to představovat, že se to děje. A čím je ta představa živější a pevnější, tím s nás se to pak uvádí do reality. Protože když bych řekla jenom, tak to začni dělat jinak, určitě by to bylo skvělé, ale ne vždy to jde. Nicméně, i přesně to si pak můžeš zkoušet, a nebo rovnou zkoušet. Až příště budete spolu v restauraci, tak budeš čekat na to, že on zaplatí. Až budete spolu na benzínce, tak si třeba jenom zůstaneš sedět v tom autě a budeš čekat, až on se zvedne a natankuje. A budeš čekat, až on se sebere a půjde to zaplatit. A pokud se k ničemu nemá, tak třeba jenom řekneš, a mohl bys prosím natankovat, já tady zatím počkám v autě, nebo já se mezi tím půjdu vyčůrat. A když pak třeba zaznamená, že teda natankoval, ale čeká, že ty to půjdeš zaplatit, tak se třeba jenom tak s nadhledem usměješ a řekneš, dneska platíš ty. Je opravdu důležité přehodit ten míček i na druhou stranu. A proč? Protože tak, jak se nekomfortně v těchto situacích cítíš už teď, tak o to nekomfortněji ti v nich bude v budoucnu. A navíc, pozor, navíc je také možné, že i v tom jeho životě by se později mohla objevit nějaká princezna, která se opečovat nechá. A ty si budeš říkat, tyjo, jak je to možný, pro mě nikdy nic neudělal a teď se pro ní může strhnout. A to není tím, že ona by byla v něčem lepší, ale má v sobě zakotvený prostor pro to, aby mohla přijímat víc lásky a péče. A to je alfa a omega všeho. To je alfa a omega toho, jak se k nám chovají druzí. A můžu ti říct, že je to téma, se kterým pracuje, troufám si tvrdit, většina žen. Možná ne přímo v této variantě, ale v nějakých jiných situacích. A je pro nás velmi důležité, abychom v sobě měli zakotvený, láskyplný pocit vůči sobě, respekt vůči sobě a ruku v ruce s tím jde i to, že si dovolíme vnímat, co potřebujeme a že si dovolíme to i přijímat. A právě tím, že sami v sobě to takto nastavíme,
tak často ani nemusíme druhým nic říkat. A najednou se věci dějou. Přesně tohle jsou i slova absolventky jednoho z kurzů Láska je tvůj zdroj, kdy ona říkala, že po jeho absolvování najednou začala cítit, jak k ní muži přistupují jinak, jak se jí dvoří, ale velmi příjemným způsobem, jak oni pečují. A ona je k tomu vůbec, ale vůbec nemusela vybízet. Ona jenom změnila své vnitřní nastavení a začalo se to dít. A tak i s tebou sdílím tato slova jako inspiraci, protože i v tvém životě to tak může být. A čím víc žen bude takto v sobě ukotvených, láskyplně a spokojeně, tím hezčí bude náš celý svět. Protože tím lépe je pak i mužům po našem boku, i našim dětem. A opravdu do slova a do písmene vytváříme mnohem krásnější prostředí, nejenom pro sebe, ale i pro druhé.